Je 22. října 2011, sobota, večer, 20 hodin 15 minut. Je to tady o vodě a o chlebu. To je zase sráz jednou. Je zde třídní sraz ročníku 1990, základní škola Solonice. Okres Rychnov nad Kněžnou. Ne, všichni jsou tady přežraný, je tady toho všeho až dost. No jo. Ano, to je Martin Kroupa, dorazil jako vždy, sice s akademickým zpožděním, ale dorazil. A zde největší kočka večer. Moje Markéta. Ta večer bude moje. Komu to neříkejte. Máme to říct? Zde Eva Jindrová za to všechno spískala. Jí můžete poděkovat. Vaše potest? Ano, hraje si s novým fotoaparátem značky Fujitsu Siemens. Všichni jsou v dobré náladě, nevím, proč jste ostatní nepřišli. Je mi to záhadou. Hlavně ty, Davide Němečku, ty hajzle.